hodin, piči. Ne, jsem byla hodně rychlá poslední vola. Kam tam všichni padaj. On má 200, on má 200, kámo. Dělej, okamžitě ho zabij a rebuť mi. Okamžitě. Čím co má ty čuráku? To je jedno, ono nemimo, máš tam shotgun ode mě. Můžeš třeba skočit, ty buzno. Kámo, sklidová. Jako shotgun to není, no. To mi vzal. Prosím, prosím. Tak, jako mimo je to, máš pravdu, ale. Jo, 100 na 100, mám 100 do sáta. Tak kámo, až volat? Nevím. Mě rebootit. Můžeme to pustit? Oni sem přijdou s těma kladivama, vola. Nepřijdou. A to zajebal jsi docela, vole, jako u nich. Už jdou, vole, už jdou. Už jdou. Jak dlouho to trvá, kámo? No, vál, vole. Kámo, co to je za zvuk pořád? To je týpci, bacha. No to je ten pták, vole. Na náměstí! To je kopot. Jeden dar, ale já taky. Jeden knockline? Jo. Píčem, skočí oba do boxu, kurva. Hned ke mně, máš tady kladivouna. Ty máš hlavu jak kladivoun, vole. Proč se ten zasmál? Nevím. Ty nevíš, co je kladivoun? Kamo, tak seš píčus! Chtěl jsem dát valo, jak bude nový akt, jenomže vale byl nový akt a mi se rozebal to. Proč má, co máte pořád s tím, že jsem něco kvitl nebo ne, píče, protože hraju to, co chci, já jsem baví, kurva. A kde je, vola. Je to tady jde z kročmarky. To neudělaj do píči. O můj bože, já jsem ho našel. Je tam 75. A ah, je vedle mě, pičo! To sral, no. Na tebou, je na tebou, je na tebou. Na minus 71 bajk. Máš splasha? Ne, ve druhé, ale už. Dává si back. Jdem kladíme nahoru? Pojď, 3, 2, 1, teď. Jako půl, ale. Rekla jim pro tebe. Ne, sorry, i ne. Dead. Lovely, vola. Lovely teamwork. Už má na chudu, jak se jmenoval Hypex, kámo. Nějaký down. Ty se na zvěšku. Představ si, že by ti teda chybal i ten Jules jako healer, kdyby jsi vylezl. Zabili se na to jenom do zóny. On tam čupil, vole, na skoro. Já mám buglej move, man. Dobrý. To je hodně lovely, vole, ty pičo. To je splašená. Tak je nehází, ty kurvo. To vidíš na 24-hodinový stream. To bylo mojí 100 subů. Tady ty pak na schodech.
Na těch bych kolik. Sedm. Aaaaaaah! Hovna, co jsem byl, tak? Slyšel za kolik jsem udal? Tvýho. Piče, vole, co je emace? Dneska má nějaký demony vole v hlavě. Kde je to nějaký sračky ve Skyloupí? Že je Minecraft, chtěl jsem malá se zítra. Zipa je nové na druhé straně, jo? Jako. Ale jsem tady v městě běhá, vole. Tady je jak namrdaný. Ve městě jde rigu to a naset. Jdu za čest. Nabijo, halo! Krása střídá nádheru, vole, lovely. On tady 6 splashů, já ho mám 6 splashů a 3 ryby, a u mě další týpek, vole. Pojď do zóny a pojď je hodit ty skurvy. Ne, sorry. Čuráku. Kamo ti do píči, prostřídíš mě? 70. Píče, nestěl to prase. Kámo, kolik? Tu 32? Jsem u tebe. Splašuj mě. Počkej, nemůžu. Kámo, mě bugě tam, myš, co to je znapu. Kde jsi? Chceš jít dát kladiva? Co je v plánu, vola? Rituju a pojď. Je docela decent, vole, by the way. To je. U mě. Rychle zlova. Já se napíči. Já vidím ho. 60? Viděl? V zóně. Lovely. To je Raptor 69, má ty piča. Ten mi může, ale pocucat. No, vole, jako to by může. Tohle čurák. Co to, vole, je za fight do piči? Aha, to je s... Kde? Už nejdeš, jak je to. Jsem rád, že je prostě za schodama do piči. No. Jako tam ten shot byl lovely, no. Ty zabil tam to asi, jo? Vyžrali ho ti z vrchu. Machač mi nás. 50. Jde za mnou. Ne, kde je druhý, ale viděl jsem jenom jednoho. To píče byla. Ale teďka střílí zmrt. Nevidím ani au. Do píče. Dostal jsem hity od NVčka. 50. Krekla je, vole. Jeliknout bossy, vole. Myslím, že nahoře jde zóna, vole, tak jedna. Čuváš? Jo, no, byl si ho rád, vole, tady je. Druhý utek, jsou tady splaše u mě. Smeru. Kamo, nej to solo, vole, editni mi to. 45, ne, to bylo. Dobrý, pro ten druhý, jo. Počkej na zónu, počkej, počkej. Dobrý, pomalu, vole, snajte.
Kloufal jsem na bomba. Jo! Magnusa, jde tam v kounu, jde tam v kounu! Je nahy, drž píču, vole. To je mrdaná lava. Nice, dělej, pojď mě, rychle. Já jsem chtěl zabít, vole, skrz ty schody. No, jsi krásný. Flasher, házej. Nebudu, ne, co mě zahýle, počkej, vole. Tady máš flasher. Mě to nezajímá. Já jdu sta, čtyři svoje, dva svoje splashe, dva moje, dělej, pojď. Mám vám písy, vole, čistka na 60 jarcí. Ale zítra vola budu mít tak 120 aspoň. Dobrý, jak já se ty tam vlastně posral, ale půjď skáče na mě. Jdou. Zaboxuj se a vezmem high, kladím vám. Dobrý, jdu. Taky. Stop! Benji! Mama fishy skin, vole. Dobrý, je opíče, je tady jenom jeden. To minus. Jdu nahoru. Odmrdal. 14 bajk, 150 bajk, píčo. Počkej, skáču tam, vydrž. Neskočil. Ty se mají ten druhý. Píčo, lovely!